Jo, pán tady je. Dobrý, no skvěle.
vždycky. Bez toho to nejde. Co muzikám to ochlastá. Že? Odletěl na návštěvu do Bolívie, co nevím.
babičky. Ne, tady je to lepší ruce. Nějaký lord hledá někoho do domácnosti. Uklízet, vařit, servírovat a tak dále. Bla, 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 bla. Jdi do toho. Thank you.
Thank you.
Ha, ha, ha.
Thank you.
Thank you.
Yeah.